roku 2015, který za námi přijel z mostu. Dámy a pánové, dovolte mi... Most, jo? Je z mostu, neměl by mít s lávkou problém. Prosím vás, omluvte mě, já už mám schizofrenii, protože já mluvím, ozývá se to až za 2 vteřiny, co domluvím, do toho dostávám pokyny a navíc jsem pirát. Takže David Blažek byl vítěz z roku 2015, tak mu prosím ještě jednou zatleskejte. A teď tu máme most. A teď most. Borec, dámy a pánové, který je tady poprvé. Vladimír Krytlovách. Máš to tady tak napsaný, sorry. Ale neber to tak, že ti ten kraj šikanuje, jo? 5, 4, 3,